get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a je to s Alicie, doufám, že tady mě nebude vadit, že jsem chtěla natočit Alicii, ale včera jsem si ji stáhla a nějak jsem všechny ty věci jako pochopila a tady ty věci a hrála jsem ji docela dlouho, řekněme. Jo, dneska jsem nebyla ani na SSL, ani nic a hrála jsem prostě jenom Alicie a jezdila jsem závody a tady ty věci. A chtěla jsem si koupit prostě toho koně, ale mě to absolutně nejde koupit a netuším proč, takže se musím zeptat Tajny, ale Tajna tady dneska nebyla. A nebo ani Verča, ani N, ani nikdo, takže mi nikdo neporadí s Alicí. Ale zajdeme si nějaký závod a tak. Jinak Tajna určitě už vysvětlovala, jak se Alicie ovládá a tady ty věci. A no, dobrý. Tady se o ní staráte, když dáte, ale to... Myslím, že to Tajna všechno řekla. A nevím, jestli ukázala to game, ale máte tady training, když si to stáhnete, tu hru, tak ne, počkej, pardon, spletla jsem si věc, ale když si to stáhnete, a abyste pochopili tu hru, tak tady máte tutoriály, jak co ovládat, jaký kouzla, jaký speed prostě a tady ty věci. A nevím, proč mi tady to nejde spustit, přitom tady to už jsem udělala milionkrát, asi je to chyba té hry, nebo já nevím. No a já zatím teda jdu na nějaký ten race a uvidíme se tam při tom startu. Jinak mám hezkýho peta, tohle jsem ještě neměla. Tady to je úplně super, tady když se loadujete a čekáte, než se naloadujete, tak tady můžete hrát takovouhle minihru, chytání balónku nebo přeskakovat. A docela se přitom i zabavíte a není to takový ten nudný loading, že nevíte, co máte dělat, tak aspoň takhle hrajete takovouhle minihru. A myslím si, že je to dost zajímavý a je docela škoda, že Alicie je ještě v beta verze, ale je to v podstatě jenom závodní hra, takže tak, no. Fajn, dala jsem normální race, takže jsme v týmu a jedeme normálně sprinty a jo, dobrý, tady není začátek s tím blbým mezerníkem, protože to neumím. Když tak se nedivte, že neumím úplně super jí ovládat a uvidíme, jak mi to půjde, protože někdy mám čas, kdy to jedu úplně awesome a potom to failím nejhorším způsobem, takže hop. Takže asi tak, no. To ovládání se musíte jednoduše naučit a jau, no, teď jsem to pofailovala přímo. Ale ono potom, až na to přijdete, tak je to strašně jednoduchý to ovládání. A ze začátku musím říct, že to vypadá strašně, to ovládání. A skákat Y-nem, tak to je teda pěkná blbost, takže jsem si to přinastavila normálně na mezerník, protože já bych neodhadla ani kde to je. Já jsem zvykla, že já na klávesnici vůbec nekoukám, což asi nikdo, že jo, tak jako jezdit závod a ještě koukat na klávesnici, tak to teda nebude dobrý, no, takže no super. A někdy mi připadá, že já zmáčknu ten mezerník a on mi že mi prostě nereaguje na to, že to zmáčknu, takže asi takhle, no. Takže je to asi zajímavé. No, kdyby se někdo ptal, jak to nainstalovat nebo tak, tak já jsem to instaloval přes uTorrent, ale když určitě si najdete na tom na YouTubeku a dáte video s názvem jak stáhnout Alici, tak vám to ukáže přes ten uTorrent, co jsem dělala já. Takže tak, no. Já jsem si to chtěla zkusit, ale jednoduše na SSO to nemá, no. Jako SSO, že tam jsou questy a hlavně je tam... Proč mi... No, dobrý. Hlavně, že tam jsou questy a tady ty kraviny, tohle je jenom o závodění, že jedete takhle ten závod a tak dále a tak dále. Pak je závod s kouzlama, na něj se můžeme vrhnout, já jsem dala jenom tady ten speed, že závodíte, ale kouzla mi šly jenom ze začátku a nevím proč, ale když jedu kouzla, tak nevím, prostě mi to nejde jednoduše. A tady ten speed dávám úplně v pohodě, takže uvidíme, ale dáme asi na kouzle jinou mapu. Takže asi takhle, no.
Jinak, točila jsem unboxing, vypla jsem kamarád, takže nevím, jestli se to natočilo, ale doufám, že jo. Ale poslal mi dopis nějaký kluk, už to tady mám hodně dlouho, za co se omlouvám, že se to nenatočila, ale stejně musí se prostě počkat, než mi přijde něco jiného. Takže tak, no. No super, takhle jsme vyhráli, máme první místo, můžeme se tady předvádět, vyhrál modrý tým, kde jsme byli, prostě modrá je jednoduše dobrá. Level up, jo, máme level up. Čekala jsem na to docela dlouho teda, jo, na level up, takže jsem ráda, že mám level up. Dobře, zajímavý, dobře. Nevím, jestli mám jít třeba na ranch, nebo něco takovýhleho, jako jestli. Tak no. A tohle to je teda nový a tohle to taky. Nechápu, proč když máte jet ten race, že vám to hodí automaticky very hard, protože když se to snažíte ovládat poprvé, tak je to docela těžký, ne docela, ale je to hodně těžký. A ještě vám ten dají very hard, což je docela těžký fakt zajet takhle. Já si většinou dávám jenom tohleto, anebo difficult, tady to je vlastně medium. Ale na hard jsem se necítila na video, protože na to se musím soustředit a komentovat to a hrát to, tak to jen tak nejde. Takže si vybereme tady kouzla, tady to je na čas jenom, to je prostě v podstatě skoro stejný jako tohleto. A tak no, a jelikož jsem v rejsu, tak zase budeme v týmu, uvidíme, do jakého týmu nás to tam hodí. No, uvidíte, jak, že kouzla jsou jináčí a teď absolutně nemůžu chytit žádný balónek. Nevím, jak je to možné, to není možné. Trošku mi hrabe, protože je tady nákladně strašný vedro a padám tady vedrem, protože je to strašný. Takže tak, no. Kdyby takovýhle vedro, já nevím, jako jestli bych to, ale nějaký přiměřený počasí by mohlo být na dny města Kladna, protože by to mohlo být dost. No, vůbec jsem neskočila. Nevadí, takže si myslím, že by to bylo lepší, kdyby bylo. Keď jsem tady kraviny, prostě jednoduše se těším do města Kladna, jak půjdu na lavici. A bude to úplně awesome. A dala jsem si zbytečně štít, ale nevadí. Aj, aj, hop. Ale jak vidíte, tak kouzlami, jo, class up, to hodíme něco na koně, tak kouzlami moc nejdou, že tam jsem měla stejnou tu medium, nebo jsem si dala difficult, já přesně nevím teďkon. A jo, teď máme pírko. To je dobrý, to vás hezky takhle zrychlí, to mám nejradši, jau, jau. Nevadí, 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 a fuck. Ne, teď to nesnáším. Promrhali jsme kouzlo, nevadí. Hop. Řekla jsem hop, mě absolutně nereaguje na mezerník, ten kůň, a absolutně nevím proč, protože když to hraju sama, tak mi reaguje absolutně v pohodě, takže nevím, co se děje a očividně asi budeme šestý, protože se mi to absolutně nedaří, takže to není awesome. Oh, to je špatný. Super, máme draka. Náhodný kouzlo, dobře, zrychlení, to se docela hodí. Ne, uhni, please, not now. Sedma, fakt sedma, aha, jo, to je nejlepší, opravdu. Oh my god, už se těším na moji novou klávesnici, co dostanu k Vánocům, bude svítit modře, jak jinak. Tak jo, hodíme to, hop, umři. A ne, ty ne. Nevím, co má za schopnost tady ten mýval, co máme toho peta, jak sedí na tom, ale hop. Tak to byla chyba, to jsem neměla dělat. Takže absolutně nevím, co dělá ten pet, ale některý třeba mají schopnost, když dostanete takovýho ohnivýho tučňáka s. To si děláš a bruši stá, fakt. Nevadí, takže nevím, jestli vyhrál červený tým nebo modrý, ale doufám, že červený, tak uvidíme. No, takže když modrej, jak tak na to koukám, jo, modrej vyhrál, no nevadí, fajn, tak jsme neuspěli, nevadí, ale teď nevím, co jsem chtěla říct, awesome, to je nejlepší, musím říct, oh my god, ne, teď snad awesome. Tak, půjdeme si zpátky na farmu a hodíme na koně něco, nevím, co je tady tak nejlepší, ale asi dávám speed a strange.
A asi dáme zase speed. Oh, jupi, Scarlett má level 2. Jasně, ale přitom tady mi, když dám tady to, tak mi tady píše, že je jako v pohodě, takže tak, jinak ty věci jsou strašně drahý, musím říct. Ukrutně drahý. Okay, takže chybí mi jenom, aby jsme vyzkoušeli, že mi nejde fakt koupit toho koně. Takže tak. Zase pojedeme race, vybereme si nějakou, třeba tady tu mám ráda docela. Difficult, no, tak to já nevím. Já se dám tu druhou. Pojedeme normální a zkusíme to, no. Zase, když fakt natáčíte a musíte mluvit a soustředit se na to, že jedete a to, tak je docela těžký to vyhrát, ale když to jedu nějak sama, že nedávám nějak a nemluvím, nevnímám nic, tak to může zajet dobře, ale very hard mi jde hodně špatně. Takže ne, tady je ten start, který neumím moc. Joč! Tak teď se mi to podařilo, to se většinou nestává. Takže nevím, no. Jinak, koukala jsem na komentáře pod video Tajny z Alicie a tam psal někdo něco jako ve stylu dávám dislike, protože nesnáším Alicii. Pokud nesnášíte Alicii a nehráli jste ji nikdy, protože já jsem ji taky nikdy nehrála a myslela jsem, že je to kravina, ale jestli rádi vyhráváte šempy na SSO a máte rádi rychlost a kouzla, tak tohle to je hra přesně pro vás, protože tady máte všechno, takže tak no. A taky jsem myslela, že je to kravina, ale potom tu hru pochopíte a všechno chápete, proč se přeskakuje přes ty dřeva, když se to dá obejít, ale je to z důvodu, že můžete mít tady ten booster, což je vlevo, takže asi takhle. Taky jsem koukala na YouTube, že Alicii nikdo netočí, takže takhle. A koukám, že první, teda modrý tým vede, až teda na toho Várena, ten to tam docela kazí, jednoduše. Ale asi modrý má tým hodně velkou šanci vyhrát, no. Nutná, please. No. Takže tak. Je škoda fakt, že ta Alice je beta, prej to mělo být v květnu, to mi říkala Verča. Takže asi takhle, no. Takže mají docela dost zpoždění, musím říct. Takže dávejte si hlavně bacha, abyste nenarazili do toho pitomýho portálu v tom ranči. Protože to se vám ukáže bílá obrazovka a nemůžete s tím nic udělat. A třeba mně se to stalo, když jsem měla úplně 8 peta, který je hodně vzácný a přidává vám prostě jednoduše hodně věcí. Takže tak. No, fajn, teď už jedeme finální tu. Koukám, že to máme vyhraný a modrý tým nějak úplně krutně spadnul. Takže je zase dole. No, dobrý, teď máme ohnivý kopyta i takový. To je dobrý, že když jedete v těch týmech, že vám tohle to dá, jo. Když jedete samostatně, tak mě to třeba i nezachrání, jo. Tady mě toho zachrání a nevím, proč skáče, když nic nemačkám. Takže tak. Race over. Okay. Jinak líbí se mi strašně ty křídla, jako ono to úplně a bum. Je to hro prostě jednoduše zajímavý. A jo, máme 4 000 karoc, což jsou vlastně peníze tady. Takže tak. A koukneme se do toho shopu, kde jsou strašně, strašně drahé věci. A tady si dáte horse a já bych chtěla tohodle. Přemýšlela jsem, ale tohodle bych chtěla. A on je nejmenší z nich. A když tady dám bull, buy, ne bull, buy all a chci dát buy, tak mi napíše, to prostě, já to nechápu, why, já toho koně chci a mám na něj a jinýho koně nemám a nejde to u všech, kdybych si řekla, že si koupím tohodle nebo tohodle, tak mi to nejde ani u jednoho koupit, takže why? Lidi, pokud víte, tak mi poraďte, protože tohle to já nechápu, proč. Přitom, když tady půjdeme home, jo, visit random ranch to nedávejte, protože
se zase ukáže bílá obrazovka, takže tak. Wars. A tady, fakt já tady žádnýho koně nemám, ne, jako, why? Why? Prostě, nechápu, prostě, co mám dělat, protože já tady fakt žádnýho jinýho koně nemám, takže nevím, co se děje. A já myslím, že na to ani větší level nepotřebuju, takže nevím, proč. Proč se mi ukazuje ta šipka? Já jsem přijmula nějaký. Ne, já nechci. No, takže asi tak, no, každý má takhle svůj ranč, to je asi jasný a nějak se mi divně obrazovka nevadí, takže asi takhle, no. A je to furt do kolečka, že musíte zajet, reaguj mi na ten mezerník, sakra, už si tu novou klávesnici. Takže je to vlastně, že jezdíte dokola ty rejse, vyděláváte ty mrkve, abyste mohli mít jiný v oblečení. A to je většinou za 7 tisíc, za 12 tisíc těch mrkví a musíte pro koně ty věci, co stojí třeba tisícovku i. Já ten mezerník úplně ale rozstříhlím, takže bom, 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 bom a bude to. No, takže nevím, co říct ještě k Alici. Jednoduše, kdo rád závodí a vyhrává a chce se snažit překonávat, tak je to přímo pro vás úplně dobrá hra. Ale je mi líto, že je tam fakt málo koní a mě to nejde koupit ani ten druhý kůň do prkvančic, takže mě to strašně štve. Uklidíme se. Takže tak, no, kdybych vám, jestli chcete, tak vám ukážu i ty tutoriály jednoduše. Tady vám ukazuje, jak všechno, no, takhle a můžeme si zajet třeba tady ten tutoriál. Loading. Já myslím, že asi loadingy budu zrychlovat, protože i tak, jako je to docela dost nudný, ale jenom pro toho, kdo čeká, tak si to. No dobrý. No. Jo, už umím ty starty aspoň a tady zase držíte shift. Držíte shift. Oh my goodness. Musíte prostě držet shift a šipku, na kterou se chcete přetočit a potom takhle se rozeběhnete, když to teda tím stihnete naplnit, naplnit celou tu, to, no, ten bar tam dole, no. Pokud to nestihnete, tak nemůžete se zrychlit a zrychlíte se, když to naplníte, tak, nevím, co tady vytvářím, ale musíte takhle a zmáčknu šipku dopředu, abyste se rychlili a já jsem nabourala do toho, takže to se mi nějak nepovedlo. No, učíte se tady ty kouzla, jak to všechno funguje, jak se lítá, magic, no tady máte ty kouzla jednoduše, ten drák, tady máte ochranný to, tady vlastně je to do kolečka, no, takže tak, no. Fajn, a jsme doma. Items tam nic mít nebudu, ale můžeme se podívat třeba i tady na to v oblečení, nevím, jak dlouho točím, ale mi to popravdě jedno, takže charakter, jo. Takže tady můžete na ně dát čepici, ale to bych tam nedávala. To je strašný. A mě, já nevím, mě osobně se jednoduše líbějí ty vlasy, co má na startu, mě nějak nevadějí, možná tady ty jsou takový zajímavý, ale nevím, jednoduše mi nevadějí tady ty startovní a docela se mi líbí. Jenom to oblečení je ukrutný a tak, no. Tohle vypadá jak plavky, nemůžu si pomoct. A prostě jednoduše čínský styl. Jo. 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 Já asi si budu kupovat tohle. Takže, no, ono je docela totiž takhle, když si chcete koupit třeba nějaký set. Já nevím, řekněme, že třeba tady ten a musíte si k tomu koupit, jo, i nějaký kalhoty a pak vás to vyjde třeba i na 10 tisíc nebo jo, takže to jako mi přijde strašně moc, ale líbí se mi tady ta sukínka docela, nebo tohleto, ale zase 12 tisíc tohle, jako. Takže tak, no, sukínka jednoduše a zase musíte k tomu najít další, ježišmarja. Ne. Musíte k tomu najít ten vršek, no. A řekněme, myslím, že
tohle patří k sobě. A teď se. Nevypadá, mně se ty kratě se strašně líbí, teda musím říct, že koukám jenom na ně, protože ten pásek je úplně osama, někdo přišel domů, takže já se tady s vámi ručím a čau.